ที่นี้อยากสิฆ่าตักกับฆ่าตักกับสนาพอนี่ข้างป้าสิกลาจะนมชนโมไปบทกับสิ่งที่เลยโยชิปะโยมาตักข้างป้าสิKdysi dávno žili v horách tři sestry. Jedné zimy, když napadlo mnoho sněhu, přiletěl na okno jejich domu ptáček. Ťukal na sklo a prosil o trochu jídla. Jedna sestra dělala, že ho nevidí. Druhá se ptáčka ptala, co dostane, když mu teď pomůže. Jen nejmladší dívka otevřela okno a nasypala zrní. Ptáček se jí odvděčil. Obdaroval ji štěstím. Se rok 1854. Sem pod hřebeny západního Himaláje doputovali z malého německého městečka pánové August Wilhelm Heide a Eduard Pagel. Po čtyřměsíční plavbě se vylodili na půdě největší britské kolonie v indickém přístavu Kalkata. Čekal je svět, který si v Evropě mohli jen těžko představit. A Heide se ve městě nezdrželi dlouho a zamířili na severozápad. Oba mladé muže spojuje nejen odvaha a touha po dobrodružství, ale především víra. Jejich posláním je proniknout od západu do obrovského čínského císařství a založit tam křesťanskou misii. Pagel a Heide jsou příslušníky jednoty bratrské, reformační církve hlásící se k odkazu Husa a Komenského. Říkají si moravští bratři. Tady, u hranic čínského Tibetu, byli nedávno zavražděni dva katoličtí misionáři. Pagel a Heide musí čelit nepřátelství vesničanů, kteří jim odmítají prodat potraviny. Bojují s krutou zimou. Dlouho nemají šanci získat půdu a vlastní střechu nad hlavou. Nakonec se po dvouletém úsilí za podpory majora britské východoindické společnosti usazují ve vesnici Keilang a zakládají první misii moravských bratří pod Himalájem. Na další cestu do Číny už nepomýšlejí. Po všech přestálých útrapách jim navždy budou stát v cestě neprostupné hory. Místech, kde se stýkají dva obrovské horské masívy Karákoram a Himaláj, leží Ladakh. Horská poušť na severu Indie, na dosah tajemného Tibetu,
místo 3,5 tisíce metrů nad mořem, obklopené bílými vrcholky. V hlubokých údolích mezi nimi teče posvátný Indus. Tam vysoko v horách odedávna sídlí staří bohové. Ladakh mountains is very hot, but I like it. And mountains is very dangerous. And month of October, the road is closed. Hory v Ladaku jsou drsné, ale mám je ráda. Jsou nebezpečné. Od října jsou všechny cesty uzavřené. Obchodníci a bohatí lidé odtud na zimu odcházejí. Máme 3 měsíce školní prázdniny. Bývá až 35 stupňů pod nulou. Nesněží každý den, ale hory jsou neprostupné a ledové. Přes léto musíme tvrdě pracovat a všechny peníze utratíme za dřevo a potraviny na zimu. Léto je jako sen. Za několik let po prvních Moravanech přijíždějí sem do Malého Tibetu mladé ženy, budoucí manželky misionářů. V centru Jednoty bratrské v německém Ochranově byly vybrány losem. Misionáři sem přišli z poklidných nížin střední Evropy. Jen pomalu si zvykali na velkou nadmořskou výšku. Přicházely epidemie neznámých nemocí. Přesto se tu rodili a vyrůstali děti. Vysoko v horách zápasili Moravané o holý život a podnikali daleké výpravy údolími, aby šířili evangelium. Starověku vládne v Ladaku tibetský buddhismus. Misionáři nacházeli kláštery s pevným a tajemným řádem, mnichy roztáčející modlitební mlýnky, záhadné, neproniknutelné rituály. Po 5 letech úsilí se jim podařilo pokřtít prvního buddhistu. V podivném společenství pod Himalájem narazili Moravané i na početné skupiny muslimů, hinduistů, sikhů. V některých údolích dosud lidé vyznávali prastará animistická náboženství. Ten obraz se za 150 let od příchodu prvních křesťanů příliš nezměnil. Thank you.
existence of the Moravian Church in Ladakh is a miracle. Přítomnost moravských bratrů v Ladaku je zázrak. První misionáři přišli do úplně cizí kultury. Byli Evropané, neznali zdejší jazyk, nepatřili pod britskou vládu. Všechno bylo proti nim. Ti lidé tu ztráceli děti i svoje životy. Přesto se Moravané v Ladaku udrželi. Přizpůsobili se. Změnili oblečení, zvyky, jazyk. Přeložili Bibli, napsali tibetský slovník. Především se však věnovali obyčejným všedním věcem. Kdyby byli jen kazatelé, nikdy by neuspěli. Misionáři jako první začali v Ladaku pěstovat brambory. Naučili vesničany plést. Převratná novinka, jakou byly pro domorodce vlněné ponožky, měla ve zdejších mrazech cenu zlata. Moravští bratři přinesli znalosti ze západní medicíny, hlavně chirurgii, kterou tradiční tibetské léčitelství neznalo. That is depend on who is visiting and lay his mind, body and speech actions, which he have a good idea, benefit for different way in this area people or what. Záleží na tom, s jakými úmysly k nám cizinci přicházejí. Jestliže přicházejí v míru, jestli přinášejí něco nového, pak mohou vznikat mezi lidmi normální a přirozené vztahy. We were very strict on how we spent money. So I think there was an efficient handling of money. Jsme malá komunita a chceme být nezávislí. Dobré hospodaření je jedna z věcí, která nám to umožňuje. Stejně důležitá je i poctivost. To ale platí všude na světě. Bez toho nemůže žádná instituce fungovat úspěšně. Nás je tady 107 a určitě jsme příkladem, jak i malá komunita může existovat svobodně a nezávisle. V Ladaku se říká, dům, který stojí blízko královského paláce, je šťastný dům, neboť má všechny výhody jako palác. A stejně šťastný je dům nebo země, ležící blízko vody. Teprve 30 let po příchodu prvních misionářů
dovolil Maharádža z Kašmíru Moravanům založit misijní stanici v Léhu, hlavním městě Ladaku. V roce 1888 tu byl vysvěcen kostel. Moravané otevřeli městskou nemocnici a školu. Maximum of them are Buddhist. I've got Muslims, Christians, Sikhs, Hindus, all religions. Since last 5 months. Většina dětí jsou buddhisté, ale jsou tu i muslimové, křesťané, hinduisté, síkové. Budu tu učit ještě asi půl roku, dokud mého muže, který je u vojenského letectva, nepovolají jinam. Přestože je tato škola vedená moravskými bratry, dodržujeme všechny svátky, buddhistické, křesťanské, hinduistické. Je to dobrá škola, dokonce se říká, že je v Ladaku nejlepší. Cítím se tu moc dobře, jako ve velké rodině. Setkávám se s lidmi rozdílného původu i vyznání, poznávám jiné kultury. Žila jsem v západní Indii, to bylo něco úplně jiného. Tady je mi dobře. Yeah.
Potyčky mezi lidmi rozdílného vyznání se ve městě odehrávají beze zbraní. Každé ráno v 5 začíná muezin z mešity svolávat muslimy k modlitbě. V zápětí je přehlušen silnějším amplionem s buddhistickými zpěvy. Obyvatelé Ladaku mají stejnou povahu jako většina lidí z hor. V horách je tvrdý život. Když jsou průsmyky zavřené, musíme žít několik měsíců pohromadě. Nemůžeme nikam odejít. Nemohli bychom žít, kdybychom se vzájemně nenáviděli. Takovou toleranci, jako je tady v Ladaku, často na světě nenajdete. Rodina mého otce je celá buddhistická, z maminčiny strany jsou všichni křesťané. Otec, dědeček i pradědeček byli tradiční tibetští léčitelé. Podle našich pravidel má nejstarší syn pokračovat v praxi. A já byl jediný syn. Tak jsem se měl stát tibetským léčitelem. Ale maminka, která je zdravotní sestra, mi řekla, že by bylo lepší, kdybych se stal lékařem. Dostal jsem od otce jednu šanci zkusit to. So she told me to be a doctor rather than to be a Tibetan medicine practitioner. I took just permission from my father that give me a one chance to be a allopathic doctor. Největším uspokojením v životě, když mohu pomáhat chudým a nemocným lidem. Buddhismus i křesťanství, všechna náboženství nás učí pomáhat lidem, kteří to potřebují. Je to krásný pocit, když vám děkuje člověk, který sem přišel nemocný a plačící. Náboženství je jako čaj. Je mnoho druhů čaje. Někdo má rád černý čaj, někdo s mlékem. A my bychom měli být šťastní, že máme svobodu volby. Víme, že jeden čaj je dobrý, a druhý není špatný. Záleží na tom, jaký druh si každý člověk zvolí. A tak je náboženství jako čaj. Mr.
told the children that you have to come into a relationship with Christ. Řekli jsme našim dětem, že by sami měli hledat Boha. A teprve, když ho najdou, pak je pokřtíme. Prostřední syn, Rubin, nám napsal krásný dopis o Kristu. Já i moje žena jsme byli velmi dojati. Pokřtíme ho letos v zimě. Chceme dát svobodu našemu mladšímu a staršímu synovi. Myslím, že to je moc důležité. Děti jsou přece svobodné a mohou si svou cestu vybrat. Tady v Ladaku je těžké najít muže, který by se k vám hodil a byl stejného vyznání. Je tu 20 křesťanských rodin a jen někteří nejsou moji příbuzní. Ladak je místo odříznuté od světa vysokými horami. Donedávna byl pro vnější svět nepřístupný. První civilní letadlo tu přistálo v roce 1974. Od té doby sem přicházejí i turisté ze západu. Podle mě sem přicházejí za dobrodružstvím. Obdivují hory. Zajímá je i kultura a náboženství. Někteří sem utíkají z civilizace. Hledají ztracený obzor, poslední naději. Ale tyhle věci mohou najít jen sami v sobě. Tady ne. That is important is individual person satisfaction. V životě je důležité, aby člověk dosáhl spokojenosti a naplnění. Všechny živé bytosti, i my lidé, potřebujeme štěstí a klidnou mysl. To je náš konečný cíl. Zkoušíme různé cesty, snažíme se. Nikdo přece nechce trpět. Všichni hledáme štěstí. Ta panenka ochraňuje dům proti démonům, proti všemu zlému a přináší do mého domu štěstí. आपकी निगरानी जो हमारे घरों में रही आपने जिस तरीके से हमारे लिए छोटे बड़े को अपनी जिंदगी